jste to viděli. Dnešní díl se zaručeně bude líbit všem milovníkům aut. Vyrazili jsme totiž na brněnský autodrom, kde už se za chvíli potkáme s Petrem Vránou, útočníkem a taky kapitánem ocelářů Třinec, který je mimo jiné i velkým milovníkem aut. Vítejte u dalšího dílu Extra Lifeu. Tak už jsme v boxu a jdeme najít Petra. Musíš, to je legenda. Co jinak, co to? Provoz byl pohodě? Ahoj kluci, ahoj Petře. Ahoj. Čau. Tady máš Tomáše Konrádka, na toho se samozřejmě taky dostane, ale my teďka. Ty nejsi důležitý. Zatím, my si na tebe ještě dojdeme, no ale na tebe si mám pár otázek. Vlastně my jsme dneska dorazili kvůli tomu, že ty jsi milovníkem aut, ale jak se to vlastně stalo, jak jsi k tomu dostal? Asi v podstatě jednoduše, já jsem se narodil ve Štenberku, který je samozřejmě známý nejvíce jak se homo a tím, že jsem narodil David Krejčí. Takže jsem k těm autům měl vztah asi od malička. Bavilo mě to, chodil jsem na závody od malička a měl jsem štěstí potkat jsem svého parťáka, vlastně Tomáše Charváta, s kterým jsme se tak nějak jako zašli bavit, že bychom něco takového podobného mohli vymyslet. A jsme v tom, já nevím, druhý, třetí rok, pomaličku se to rozjíždí, není na to úplně čas, hokejem samozřejmě, Tomáš má taky svoje povinnosti, takže se snažíme tomu dělat, nebo dělat pro to, co nejvíc a dneska vyšlo počasí, tady spousta lidí, takže je to fajn. A jinak ty jsi začal závodit ještě, když jsi byl mladší? Já nezávodím, já musím uvíct na pravou míru, já nezávodím. Jsem fanda, dívám se určitě na motorsport, baví mě to, možná by mi to bavilo, ale časově a finančně to je něco, co už je úplně někde jinde a člověk by se na to musel opravdu hodně soustředit a to prostě nejde. Máš třeba nějaký oblíbený auto tady mezi? Ani ne, určitě každý má svoje kouzlo, některý jsou skvělý na trati, některý jsou skvělý v provozu, normálně do hor, jako je to opravdu o tom, na co člověk má chuť a co od toho auta chce. Ale to ECMO jezdíš, ten závod. Prosím? Ten ECMO závod ve Štenberku jezdíš? Ještě nejezdím. Byli jsme tam jako doprovodný program, v podstatě doprovodné vozidla. A kamarád mě přemluvil, který to pořádá už několikrát, ale já jsem mu řekl, že pokud prostě nebudu mít naježděno, natrénováno, tak si nedovolím jít závod. Opravdu nechci tam, aby se něco stalo a myslím si, že já si to užívám takhle, jenom že se jenom projedu a podívám se, ale na to závodění ještě nemám. Tak já si myslím, že tohle je jako dobrý start. A třeba jako tohle z toho se sám nebojíš? Jako i sám do toho auta sednout jenom v rámci toho tréninku je trošku? Ono je rozdíl, že člověk vždycky říká, že když řídí sám, tak strach nemá, protože to auto má pod kontrolou. Je rozdíl, když s někým jedu v autě a vlastně nemůžu to auto ovládat. Snažíme se těm lidem vysvětlit, že opravdu je o zážitku jízdu a ne závod. Tady žádné závody nejsou, nikdo to nečasuje, jedou opravdu jenom, aby si to auto projeli. Vyberou si v podstatě, který chtějí ročník a jedou. Takže já jako strach z toho nemám, samozřejmě je tady velký provoz dneska, takže člověk musí být opatrný. Vzniknou tam někdy nepříjemné situace, ale strach člověk asi mi nemůže jinak být a neměl jezdit. A jak, kolik ty auta vlastně jezdí? Kolik? No. A upřímně nevím, my se na to nedíváme se na takovou měry, že jdeme na rovince, nebo nedívám se na to. Ani jsem to neskoušel. Dobře, to je možná jako lepší, že se jako nesnažíš potom překonávat nějakou hranice. Ne, já říkám, my neměli jsme na to čas, protože většinou máme lidi, máme zákazníky, klienty nebo firmy, když děláme nějaký větší event. A není čas na to tady jezdit a testovat si nějaký časy, na to možná se někdy dopracuje, nebo bude čas víc, ale když máme lidi okolo, tak tady na ty věci nemáme myšlenky. Dobře, tak jestli nás vezmeš třeba k těm autům, ukázal bys je nám. Tady máme poslední kousek, začneme tady, sice to není úplně do našeho konceptu. Sehnali jsme Ferrari Challenge 458 závodní. Nemáme to úplně v nabídce, je to spíš taková teďka novinka pro nás, takže byli jsme s tím na jak se homo, jenom se projet, vezli jsme pár lidí. Je to opravdu závodní auto, takže to potřebuje určitý přístup. Ne každý si na to věří, ono to není úplně na takové jako jednoduché ježdění, takže to je taková ta poslední novinka, na které jste rozměnili štěstí, že se nám podařilo sem dostat a dostat na značky a jezdíme s tím, takže je to skvělý. Tam jsme měli náš poslední přírůstek, tady to je v podstatě první Porsche 911S. 69. ročník, kompletně zrekonstruovaný, fakt ve výborném stavu, spousta lidí si to užívá, hlavně na veřejných cestách. Tady je Porsche 904, 91. ročník, zase manuál, zrekonstruovaný, výborně funguje na trati, tady ty auta samozřejmě nejsou tak rychlý, takže to je spíš opravdu zážitková jízda. Tu novou jsme viděli, tamhle je Porsche 993, které jsme dotáhli, podařilo se nám to dotáhnout z Japonska, nebo takhle z Německa, ale je původem z Japonska ve výborném stavu.
a máme tam závodní převodovku v tom strčeno, takže taky skvěle funguje, vypadá hlavně skvěle, je to takový jako skvělý auto na fotky. Teď nám tady odjela ta 997 Porsche, to je 2011 ročník, tam mám svoje číslo, to mi kolega udělal na překvapení. No a tady tu novou už jsme viděli, takže to jsou asi všechny naše vozy, co tady dneska uvidíme. A pojí se k ním třeba nějaký osobní příběh? Tak každý má něco svýho, jak říkám, tamto víme, že prostě je dotažený z Japonska, takže vždycky se děláme srandu, že to je nalevo, lidi se tady si nejezdíme napravo a tak. Uh-huh. A tady to auto, to je takový náš mazlík, si trošku pohráli, upravili a bylo taky jedno z těch prvních aut. Já teda osobně mám hrozně rád to staré auto, nerad si jezdím večer nebo v noci, protože to nesvítí skoro vůbec, ale je to jako úžasný zážitek, jenom tak jako se projet někde. Každý to auto má něco svýho, nějaký příběh, který když jsme pro jedno auto jsme jeli do Německa, jsme tam přijeli, jo, prostě ten výlet tam, zkontrolovat to auto, pobavit se s těma lidma. Všechny ty věci, každý to auto má něco za sebou, nějaký příběh, který, nebo nějaký spojení si máme a nebylo by jednoduché se asi jich zbavit. A doma v Čínci jezdíte s čím? A jakdy, hodně tady s tím letím a s tím nejnovějším, protože samozřejmě je to nejjednodušší na parkování, na každodenní provoz, takže když mám čas a nemáme nějaké eventy nebo nejsou akce, kde lidi jezdí, tak si to auto vemu, co je, ale většinou ty starší ne, protože říkám, je to problém s garážováním a nějaká údržba, jenom tak jako naskočí a je do obchodu, není úplně optimálně pro ně. Máš třeba nějakou zážitkovou jízdu, na kterou jako vzpomínáš, co třeba jako tvoje, taková nějaký highlight? Já jsem s jednou paní, to jsme měli jednu z prvních akcí, dělali jsme pro firmu, která se nás zaplatila, přijeli jsme tam, dělali jsme jim jako zážitkovou jízdu pro zaměstnance a paní chudák nemohla došáhnout na pedály, takže to auto pořád vzdechalo, tak jsem se jich snažil upinit, že to je úplně normální a trvala nám tady za hodně dlouho, no, ale bylo to fajn, byla hrozně příjemná starší paní a tak jsme si popovídali a dojeli jsme zpátky v pořádku. A většinou třeba, když takhle ještě s někým jedeš, někdo to se třeba ptá na hokej a tak, jakože... Ani ne, upřímně, na okruhu určitě ne, protože tam lidi se potí a soustředí se pekelně. A tady jsem tam někdo, jo, přijde nějaký fanoušek nebo někdo, koho třeba znám a tak se pobavíme, ale jinak ne, jinak na to není čas. Tak já mám ještě jízdu před sebou, ale Tomáš Kunrátek už se svezl. Jaký to bylo? Bylo to super, já jsem tady vlastně podruhé a jsem rád, že mám tu možnost tady být s Peťou Vránou a Tomášem Charvátem, takže je to super. Projevuje se nějak třeba to, že má Peťa ty auta rád v kabině? Hodně kluci se baví, je tam, každý má různý auta, sledujou F1, teďka jak udělají dokument na to a na Netflixu, tak hodně se o tom kluci baví a je to skvělý zážitek tady v tomhle se projet, není to formule, ale přece je tom závodění, je to a ten adrenalin k tomu sportu patří. Takže ty a formule taky se do těch konverzací zapojuješ? Zapojoval jsem se víc, protože jsme měli v týmu Míšu a Ondru Kovařčíka a oni fanděli tomu Verstappenovi, jak vyhrál ten první rok vlastně a porazil Hamiltona, tak já jsem naskval fandil Hamiltonovi, aby jsme měli o čem se bavit, nadávat a haštekařice, tak tady takhle no. A třeba když má vyloženě Peťa tu zálibu v těch autech, půjčuje vám je i? No tak on o tom neví a když není doma, tak mu vemu klíče a jedu se projet, no, takže asi teďka už to bude vědět a určitě, ale já spíš si užívám tu jízdu, to auto, tu mašinu a celkově si to užívám, no, nemusí to být jenom rychle. Tak jsi teďka užíval i oslavy po tom mistrovském titulu, když se vrátíme ještě k tomu, z té reprezentační kabiny tam byl největší závodník, kdo? Největší závodník. Byl tam Míša Kovařčík, takže to je určitě závodník. Myslím si, že jeho brácha Ondra je ještě větší. Já nevím, abych to typoval na Petra Mrázka, no. To je takový blázínek. Super, díky. Tak si užij teďka další sezónu, ještě zbylé oslavy a třeba ten další závod, na který se postavíš ty, ať už to bude, kde to bude. Děkuji moc. Bojíš se? Hodně. Máme jedno kolo, takový normálně tady fakt provoz, tak to nemá cenu hodit nějak. OK. Na pohodu. Je nějaký maximální počet lidí, kolik se může pustit na ten okruh? A myslím si, že to mají nějak nastavený, ale my tady určitě tím limitem nebudeme, takže tady myslím nějakých 50 aut dohromady a tak nejezdí všichni najednou, takže to by to mělo být v pohodě.
nestalo, jestli jenom takhle jako zážitek, jestli to tady třeba něčí nebo tak. Ne, ne, ještě se mi nestalo. Ještě se mi to nestalo, tak doufám, že ne, a ten ministr je pak v pohodě, jako. Vždycky ten provoz těch ostatních hal, protože tady zjí pak někdy rychlý auta, tak si musíš hlídat prostě provoz, jako to je někdy jako pekarno své. Ale když je někdo, kdo se bude zkusit, tak ten většinou se zlepší po tolika jízdách, nebo každý kolo se zlepšuje? Každý kolo, někdy u těch, který to mám vidět, tak každý kolo je jenom líp a líp. Ono to je těžké, protože se necítí bezpečně v tom smyslu, že to auto letá, je to cizí auto, tak pro ně to je jako nový, takže no, tak oni se pomaličku zlepšují, ale to, kdyby to měli jako tak, že se fakt chtěli zlepšit, tak by to bylo lepší si zaplatit vyloženě jako lehce. Takhle jako zážitková jízda, to je důležité si to jenom vyzkoušet a zažít auto, ale nějaký zlepšování zase tady není tolik času. Že jsem se ten tachometr nekoukala. Ne, to nejde, to fakt člověk se nedívá, jako to nemá vůbec význam se dívat, to jako jde tak nějak podle pocitu a jako na nějaký rychlosti se tady moc nedá koukat. To pak jenom ti borci, co opravdu jezdí na čas a chtějí se zlepšovat, tak si to jako hlídají, ale jinak vůbec na čas se nejezdí. A radši auta takhle v létě, anebo hezky zimu na ledě? Každý má svoje, no. Každý má svoje výhody a nevýhody. Tady dneska je takový vedro, že dneska bych dal možná cokoliv za to, abych byl na ledě, ale zase na ledě to umí víc, tady ne, tady se bude naručit. Jako myslím, že tohle to bylo skvělý. Děkuju moc. Není tak. A příště třeba u toho ledu. Jo, přesně tak. Příště v domácím prostředí. Já tady vrátím teda helmu. Tak jo, tyjo, já jsem normálně spařený. Měj ho tam na zem, pod nohy někde. Děkuji. Jo, jde tam, tak jinak takhle. Jsem zrovna, který z hokejistů se tady sveze příště. Já doufám, že přijde co nejvíc lidí, no. Já mám jako mokrý vlasy jenom po tady té jedné jízdě, takže obdivuju. A ještě jednou díky moc. Není zač. Doufám, že se vám dnešní díl s čínským kapitánem a nablízkanými auty líbil. Nezapomeňte nás sledovat na našich sociálních sítích a na YouTube Hokej.cz. No a já už se děsím, co nás v dalším díle Extra Life čeká. Vy se zatím mějte, ahoj!